Dobrý den, tak dnešní video bude přece jenom trošičku složitější. Budeme dělat domácí paštiku. Mám tady bůček, mám tady játra, slaninu, cibuli. No a první, co udělám, že si udělám přípravu. Příprava bude spočívat v tom, že tady mám trošku sádla na pánvičce a nakrájím si cibulku na drobno. Tak cibulku dám na to sádlo. No a nechám jenom opravdu lehonce. Jak to začne lehonce barvit, tak to sundám. Takže musíme chvíli počkat. Takže takhle už je to dobrý. Takhle si to dám stranou. No a budu dělat přípravu další. Mám tady teda vykoštěný bůček. Takže si ho nakrájím tak, aby ho mohl semlet. Třeba takhle. Dál tady mám vepřová játra, takže tady ještě nějaká blanka. Tak to dám pryč. Ops. No a taky to nakrájím tak, aby se to dalo semlet. No a teď to maso dobře osolím, ty opepřím. No, zapnu mlejnek a budu mlet. No a teďka ty játra. No a nakonec vám přidám tu cibulku. No a teď začne to zajímavé, na co máme v kuchyních, v hotelích nebo ve výrobnách kůtry. No tak tady mám takový malý kůtřík jenom, takový malinký, takže to musím takhle postupně jedno po druhém rozmixovat. No, aby se to lépe dělalo, tak tam vždycky přidám takhle trochu smetany. Jo, takhle vždycky do toho, tady mi něco upadlo, tak to tam přidám. Jo, takhle. A nechat pěkně rozmixovat. Takže asi takhle to vypadá. To rozmixované, dám si to takhle do mísy. No a budu to muset asi udělat tak ještě dvakrát, no. Takže takhle prostě budu pokračovat jedno za druhým. Takže už máme druhý kolo, teď jedeme třetí. Jo, pěkně takhle vyšlehat, tak jako to mám tady. Musíme chvilku počkat. Tak já myslím, že by to snad mohlo být. Jo, vypadá to, že ano. Takže to tam takhle všechno vyndám. Samozřejmě ten už tam nenechám, ten vyndám.
Tak všechno si to tady takhle očistím, připravím koření a budeme pokračovat. Takže tady už máme tu směs vykutrovanou. Dám tam vajíčko jedno. No a teď začne to nejzajímavější. Takhle půl žičky cukru. Z kořice. To je moc. To je na špičku jenom, jo? Tak. Pak tady mám muškátový oříšek. Taky půl žičky a půl žičky zázvoru. Hop. No, teď to zamíchám, aspoň trochu. No a dám tam takhle jednu žičku mouky. Zas to zamíchám a pak do toho ještě přidám na kostičky nakrájenou slaninu. Tak takhle jsem si ještě nakrájel slaninu na kostičky. Dám to tam. No a protože jsou ty Vánoce, tak tady mám trochu koňaku. Hop, stačí. No a zas to všechno zamíchám. Tak já jsem říkal, že už jsou Vánoce. Já jsem to myslel tak, že to už jsou normy, které by se mohly dělat na Vánoce. Tak, jsem to ochutnal. A je to málo slané. Takže takhle ještě půl žičky sole. Zase se to zamíchá. No a připravím si formu, do které to dáme. Tak tady mám tu formu, do které to budu dávat. Takhle si ji dám v obráceně zatím, protože si musím naměřit alobal, abych věděl, jak to má být dlouhé, aby se mi to tam hezky vešlo. Takže takhle to ustřihnu. A tu formu takhle opatrně vyložím tím alobalem. Když vám to nepotrhá, bude to dobrý. No a ještě to potom budeme vykládat slaninou, tu formu. Takže radši pomalu, není kam spěchat. Aby to šlo pokud možno do těch krajů a do těch rohů. Tak, další krok a jdu si připravit slaninu. Teď to takhle vyložím, pěkně až k té straně s takovým překryvem. No, potom ještě z druhé strany. No je to trošku složitější tohle. No. No a ještě takhle z druhé strany. No ještě si musím vzít asi dva plátky. Ještě tady z té boční strany. No a máme to připravený. No a teď se to tam pokusím. Všechno nadspat, no, snad se mi to tam vejde. Mělo by. Takže takhle to bychom měli, samozřejmě já to ještě budu dělat ve vodní lázni, takže to můžu dát to šahat rukama. Tak. Vždycky dělá, že se tím trošku bouchne, aby si to sedlo, ještě to upravím. Jo, snad je to všechno. Teď si musím umýt ruce a budu pokračovat. No a teď se to takhle uzavře. Z těch stran také. Ops.
No a mám tady takovou už připravenou v pekáčku teplou vodu. Nebo studenou, ono to je jedno, že jo. Teplou studenou. Takhle na to dám druhý pekáček a dám to na 80 stupňů na 2 hodiny do trouby. Takže za 2 hodiny naschledanou. Tak 2 hodiny utekly jako voda, takže já to takhle vyndám. No a teď to nechám tady chvíli, nebo chvíli, tak hodinku to tady nechám vystydnout a pak to dám do lednice, no a ráno se na to podíváme. No, tak se na to podívám, bylo to tam celou noc, takže to takhle vyklopím. Aha. Jo. Musím trochu setřít. No a chvíle pravdy. Musím lepší nůž. Tak jeden plátek. Druhý plátek. No, teď si k tomu udělám nějakou ozdobu. Takže takhle to můžu ozdobit a domácí paštika, ať vám chutná.